Sledujeme variantu bungalovu 4 plus KK, vchod do objektu, přední úprava k parkování auta. Tato verze je včetně garáže. Pohled z boční strany, výstupy z jednotlivých místností, ložnice, dva pokoje, přední strana, výstup na terasu. Nacházíme se v zádveří, vchod do šatny, bytová část, dále od chodby oddělena v tomto případě posuvními dveřmi a technická místnost, součástí ceny kondenzační kotel v tomto případě, či elektrokotel, zásobník na vodu. Zde dole vidíte rozvod topení, pracovní umyvadlo a dále prostor k umístění pračky. A nyní se nacházíme v obýváku, vstup z chodby opět přes posuvné dveře, v části kuchyně zde vchod do spíže, která má samostatné okno. Část kuchyně, zde již teda osazena kuchyňská linka, zde možno okno takto, či menší samostatné, výstup na terasu a pohled na zbývající část. A pohled z druhé strany, samostatné WC, včetně umyvadla, bidetové spršky, opět okno a větrání. A nyní sledujeme koupelnu, za umyvadlem navazuje sprchový skleněná zástěna, opět digitální nastavení, termostat, okno z druhé strany, součástí ceny i otopný žebřík. Sledujeme ložnici, v tomto případě je takto celo okno, dále možno francouzské dveře nebo standardní okno. První z dětských pokojů a pohled od okna. Z druhé strany ložnice, místnost, kde byly předchozí záběry a symetricky řešení druhý dětský pokoj.